11. ročník 500 reps je za námi, přátelé. Když jsem viděl rezervační systém, tak jsem si říkal, že pravděpodobně rekord z minulého roku nepřekonáme, protože cvičících bylo méně. Tento rok bylo o 20 cca cvičících méně, bylo 184 přesně i s adaptáky. Ale přesto jsme ten rekord díky vám trhli. Ani je o málo. V gymu, tady na místě, se vybralo. Mám? Můžu? 95 635 korun. 95 000. V gymu, což je dneska. neuvěřitelné, protože v minulý ročníci jsme vybírali okolo 50, maximálně 60 000. Což je opravdu úžasné. Děkujeme. Vy jste velmi, já nevím, jak to říct, prostě My jsme nevěříme tomu. Jsme To si obrovská dali částka. opět náš jako malý velký cíl ten rok, jako každý rok chceme pokoriť. A minulý rok, len pre vaše info, celkovo od partnerov, firiem, tady na místě, bylo vybraných 130 043 korun. Dnes jsme iba v gymu vybrali 95 635. Teď bychom chtěli jmenovitě poděkovat sponzorům, kteří poslali na účet jisté částky, a to vám přečte prosím Stáňa. Najvyšší darce a partner celej akcie už bol dneska zmiňovaný i tady na místě, ktorý si to odcvičil, i jeho firma, a to je Víťa Veveričík. Za jeho firmu Edosystém, neviem, či to čítam správne, Víťo, ktorí nám darovali 50 000. Ďalej od Rončamičky firma Kovopol Industry 20 000. Pán Volný stavebniny DEK 10 000. Pavlík Rubeš, firma Testkar 12 000 a naši skalní klienti Jaruška Ivánková 10 000 a náš Václav Otisk 10 000. Celkovo od firiem plus s firmou, na ktorú nezabudneme samozrejme, Bráchové Mira a Jirka Richtry 30 000. Ještě počkejme. Plus další dárci, kteří dneska nepřišli cvičit, psali nám zprávy, že se omlouvají, že z důvodu nemoci anebo pracovní výčinnosti nemůžou cvičit, ale posílají částku na Kuriér srdcem. Tak i s těmito lidmi. To je celková čiastka? Celková částka. 244 935 korun. Takže takmer 250 000 za jeden jediný deň na 11. ročníku akcie 500 reps. A asi my oba nějak jako neveríme, děkujeme. A možno vy, čo ste tu dneska boli, tak ste videli všetky tie tabulky. Děkujem. Stačí nám to na pokrytí bohatě příštího roku. Budeme moct klidně nabrat i další adaptáky a už teď vím, že vybavení, které jsme roky odkládali, protože Standa do toho za to, co žil, tak dal mnoho svých úspor a svých financí do vybavení, které tady máme, a mnoho let se neobnovilo. A já vím, že bych potřeboval pro některé lidi nové švihadla, potřeboval bych možná i jiné vybavení, které tady třeba nemáme, ale už se vyskytuje ve světě. Pomoct třeba Pavlíku Husarovi zlepšit se v jiných věcech, které ještě nedokáže, aby byl lepší na závodech. Takže už vím, že tyhle penízky použijeme dobrým směrem. Takže díky vám. Díky vám všem. Budú všetci naši, ktorých ste tu dneska videli, i tých, čo neprišli. Nemôžeme zapomenúť na ani jedného klienta, ktorých už je tady skoro 30, či už s poruchou autistického spektra, deti s detskou mozgovou obrnou, ľudia po nejakých autonehodách alebo úrazoch a mnoho ďalších detí s Downovým syndromom. A všetci títo u nás cvičia a sme stále jedni z jediných, asi najväčších, ktorí sa tomuto v Čechách vďaka vám môžu venovať i ďalej. Letos sme slavili 7. narodeniny a akciou 500 reps ste potvrdili, že to bol náš úspešný a šťastných 7 rokov tady. Já nemám slov. Těším se na rok 2025. Moc děkujeme. Mějte se hezky, ahoj. Ahoj.